Opatrně, jo, pardon. Mě, taky? Ještě nenatáčej, Kubiku, je to zbytečný. No vlastně. No dělej! Když už natáčí. Už to dojde. Všechno tam nahází. Synek. Přibliž to. A ten půjde hnedka. Nepůjde vůbec, tam nevejde. Na to vemná a vlož to tam opatrně přišlo. A vám za se nevleze. Vleze. To je dárek. Tyjo, ten bude hodně velký. Ten půjde. A jdem. To je chemička, páčku. Dámej. Juní chemik. Jak to buba. Tam jde asi vajíčka. Na tvrdo? Na měkko. Myslíte, že to je horký? Což tam bez? Dělej, šáhni na to. Dá to šáhni. Myslíte, že je to horký? Já to šáhni nebudu. Tak tam trošku máte A mě by zajímalo, kdy už pojede ten hliník. Ten jo. Ale co tam můžete napsat do toho vašeho pozorování taky? Ten hliník vám teda moc nejde, pánové. Se rozjede. Jo, už začíná buba. Já tam ale nic nevidím na tom videu, Kubiku. To točíš celý, když byl aspoň na těch dvou, hele. Jo, no, přesně tak. Já jsem inteligent, víš co? Ale máš to nějaký moc... Ne, dobrý. Jak ten pojď? To necítím. Pak musíš zabrat kartě. Buďte ticho, ať si slyšet ten zvuk, to je... I s tím hliníkem, ano, i s tím hliníkem. Ty on černá. Jo. Schořel. No, abyste si ulehčili práci, tak si můžete doma najít knížce nebo se nejsou učebnici všechny ty kovy uvedený, ale můžete si najít na internetu anebo v nějaký jiný publikaci, jak je ta celá elektrochemická řada kovů, abyste si ověřili, jak to, co jste pozorovali, protože tam nejsou všechny ty kovy, tam je jenom výběr, já si myslím, že tam třeba není olovo, je tam určitě stříbro, bude tam měď, ale olovo si myslím, že tam není. Takže podle toho sestavujete pak tu řadu. Co s čím reagovalo, co jak vytěsňovalo a tady jsme viděli jasný důkaz toho, jak je to vytěsňování dvojčku s krystalem. Měď pravou odnosku neudělala nic, ostatní železo mírně vlevo a ty jsou nejvíc vlevo a mají největší redukční účinky